a bude tam hodně sněhu a můžeme jít lyžovat. A bude tam ošklivo nebo hezky dneska? Hezky. Tak se na to koukne. Jo. No asi jo, asi si nekecal, asi bude fakt krásně, člověče. Ale Mirďo, myslím, že si nemohl jako dneska vybrat lepší počasí. Co mi tady poštíš tu hudbu na hlas? Tady jsme je předjeli. Budeme tam první, viď? A kde jsou ty auta, Bruku? Jsou za náma, vy? Tamhle ještě zbývají dva. Kolikátí, že jsme? Druhý, ne? Ne, jsme druhý. Chybí jenom tohle Volvo. A pěkně přituhuje, tady minus 6,5, to je zima. Tak, a poslední, a jsme první. Jsme první. No, tak Broku, nakonec to bude úplně přesně obráceně. Všude je krásně a celý ten kopec je v mlze. Jdeš na to? Tak běž. Utíkej tam. Hned jsem za tebou. Už teď je tady plno. Jdeš se podívat nahoru? Kdo to tam jede? Jo? Vidíš? Tak pojď ty, lyžaři. Jdeme na to. Zacvaknout, nejdřív levačku. Ukaž mi to. Pěkně namíříme botu a pořádně dupnem, jo? To je ono. Dupni. Jsme tam. A teď druhá špička. Výborně. Teď já. Teď já a jdeme na to. Jasně. Jedna. Druhá. A jedeme k turniketům. Tak pojď za mnou. To je ono. A pojď tady ke kraji. Jo? Kulo. Pán dal tu zad. Pojď asi to. Jo. Šel s těma lyžema nahoru. Tak. Tam si ho hodně. Tady je auto. Že jsme vystoupili nad Dámskou. A tohle není žádná dáma, veď, to je chlapák, že jo, jsi chlapák? Zamávej mi, ty mě slyšíš. Pojedeme tamhle dolů. Cože, děláš si srandu, ty rychlíku. A jak zastavíš? Jak zastavíš? Samo, veď? A kolikrát pojedeme? Dvakrát až měli jednou a to pojedeme ještě jednou. Dvakrát pojedeme lanovku, jo? Tak dobrý. Tam ještě jednou. Tam na to nejedem, pojedeme tamhle dolů, na tu Dámskou, jo? Tak to jsem na tebe zvědavej, frajere. Už i Dámská je zakrytá, to jsme nevěděli. A kdo bude brzdit? No, výborně. To je ono, tou nožkou do strany, tím zabrzdíš. A ruce na kolínka, jo? To bude hrozně důležitý. Jo, jo, ruce na kolínka. Pojď ke mně. A zastav. Je vončo. Ale musíme se naučit i tu druhou nožku ovládat, jo? To naučíme. Polož k tý druhý a tě máš rovně krásně vedle sebe, to je ono. Ať se nerozjedeš, takže ještě trošku zvedni ty liže špičkama nahoru. Přitáhni ty špičky k sobě, ne. K sobě. Tak. To je ono. A teď si stoupni. No? No, no to je ono. Jasně, že můžeš jít dolů, ale vydrž. Mě spadla rukavice. Musíš vždycky zabrzdit, jasný? Tak pojď, teď tu nikdo není.
Je to na tobě. Krásně. Připrav brzdu. Znova nevadí, přesně proto jsme tady. Budeme trénovat. Nádherný, opravdu nádherný. Sakra, moje dítě jede jako blázen. A teď zabrzdil, to je ono. No jedem, jedem. Ještě pomalu, pomalu stoupnem. To je sranda. Jak máš ty nohy? Už jdu. Kajeru prgá. A Mirik přijede ke mně na chvíli. Tak, otočka. Můžeš? Tak, tady u mě má za úkol zastavit. A brzda. Skvělý, naprosto skvělý. Zase dolů a zase bude brzda za chvíli, až řeknu, jo? Zkusíš na druhou brzdu. Teď. Dobrý, zatím umíš jednu stranu. Dobrý, budem trénovat jednu, jo? Tak jeď, ďáblíku. Tak, vidíš, ale že máš krásně rovně, tak se jenom zvedneš a jedem. Druhá, a teď je polož doprava je hoď. Dolů je hoď. Na druhou, doprava, míří, nauč se ty strany. Šup. To je pravá, takže přestaň. Zvedni ty nohy a hoď je doprava. Já ti dám, že si pletu strany, ty, neštuj mě. A vyskoč. Vyskoč a hned to pojede. Ruce, to je přesně ono. Hezky tam dozadu, to je ono. Soustředíme se na ty kolena, jo? Ty vždycky pustíš kolena a tím spadneš. Tak můžeš? To je ono. Hezky v klidu. Ale lepší spadnout, než jet tady do toho lesa, viď? Že jo? Že malej dělá frajera, že chce jít rovnou dolů, že ho nemám učit žádný brzdy ani obloučky, no, tak se může ukázat. Zatím se tamhle vzadu jenom bálí, protože má překřížený lyže a zapomněl to. No, poslal mě pryč a teď se dočkal záchrany do cizí paní. Čunťa je to, má poslouchat tátu. Tak pomoc z dolána. Se rozhodl jet sám, tak uvidíme. Nechce učit obloučky, bude padat na čumák. Teď si krásně stoupni a můžeš pokračovat v jízdě. Když to bude moc rychlý, tak prostě hezky zabrzdi a furt předkloněnej dopředu, jo? Výborně, musíš to ustát, nesmíš furt padat. Soustředíme se, to je ono, nohy u sebe, to je ono, a na druhou stranu to zkusíme otočit lyže, to je ono, skvělý. No, už ho nedojedu, králíka, mrňavýho. Ježiš, ten bude mít radost, že jo, hele, ten bude mít radost, jak mu to jde. A dole už je lanovka, na tu se těšíš, vy? Tak jeď ty draku. A zatáčka, to je ono, a bude na druhou zatáčka, ke mně zatáčka. Výborně, výborně, výborně. A furt jedeme pomalu na druhou, na druhou, na druhou, doleva. Miri, říkal jsem, že budeš jezdit od téhle strany
tam na tu stranu, ano. Dlouhatánský, jo. Tak stávačka. Připrav si liže dolů a hned to zatočíš na druhou, jasný? Tak, a to je ono. A hezky jedeme. Hezky druhá. Už vidíš lanovku, viď? Tak. Ne, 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 až úplně na druhou. Až úplně, prostě až tam dozadu, co stojí ta paní v té bundě. Tak až tam. Padáme úplně nesmyslně, protože jsme jenom líní. Nějak je šikovnej. Tak. Salto z pěti vrty. Ale jsme dole. Takže bude jízda číslo dvě. Se šikulou. Lyže, snowboard, lyže, ty? Hele, lyžuješ tady dole? Jo. Tady na tom kopci. Koukej, hele. Dáme nahoře pauzu, jo? Nějaký párek. Tak se to s náma tady zastavilo. Jo? Takhle kousek. Na výstup, jo? Krásný vyjetí úplně, ukázková jízda z výstupu. Tak já myslím, že tady budou mít nějaké občerstvení, ale oni tady mají prdlačku. Tak jo, pane král, je to na tobě. Zatáhneme kšilt. A hurá, na svach. Soustředíme se na cestu, kolena. A hezky zatáčej a brzdi. Doprava, broučku, pojedeš za mnou, já ti ukážu, pojď. Hlavně, že se směješ jiným. Pořád hezky za mnou, jo? Pořád v klidu, budeme točit na druhou. Budeme točit na druhou. Musíš za mnou se otočit. Tak, to je ono, klidně takhle. Kolínka a hezky v klidu. To je ono. A hezky jezdíme ze strany na stranu na tom svahu. Hezký obloučky. Bude zatáčka za mnou. Hezky, stoupni si na ní. To je ono, teď si krásně zatočil. Tak to má být. Teď zkusíš tu druhou takhle, jo? Ne, až ke mně, to je ono. No jeď, pojeď, pojeď. A šlápl jsi na lyži, nekoukáš. A až na druhou jedem. Hezky pomalu, to je ono. Hezky mě oběť, hezky mě oběť. Hezky mě oběť. Stávačka, pokračujem. Je ono. Ty lyže, no. Máš dolů lyže. Což to na druhou. Tak. A hezký oblouček tam udělej. Pán tam běží spacecam, to nás zajímá, to je jasný. A zatáčka na druhou. Ne, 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 na tuhle stranu ne, brouku. Na druhou přece. Proč furt padáš? Zvedni se, neseď. Jedna, dva, tři. Tak. Teď budeš muset otočit. Tu leží dolů. No a rozjet se na druhou stranu. Rychlejš ty liže. Tak, to je ono, to je ono. Kolínka, kolínka a před, hned dopředu, předklonit. Ale drží tě přijde do skútr. Šup, stávačka.
A hezky mě oběď, tak a pokračuj. Hezky pokračuj, přibrzdí a pokračuj. A taky na druhou stranu. Tak, a když tak přibrzdí, to je ono. A zkus přibrzdit i druhou nožkou, jo? To je to, co musíme natrénovat, protože tím zatáčíš. Tak, to je vončo. Naprosto skvělý. A pěkně takhle v klidu, furt předkloněnej. Pořád předkloněnej. Kolínka a střídáme nožky. Jedna brzda, druhá brzda. Hezky rovně jeď. Tak, teď jeď zase rovně. Rovně liže. A teď jeď bomby, protože tady to nejede. Pojď, jeď bomby. Ten můj jezdec je tady. Nazdár, pokračujem. Ne, to není on, pojď. Už nespad dobrých 300 metrů. No prostě od zhora. A střídáme ty brzdy, jo? Jedna noha, druhá noha. Tak. A na druhou brzda. Stávačka hned. Neválíme se dlouho. A na druhou stranu. Doprava. Doprava. Která je pravá? Zvedni ruku pravou hned. Tak a tam zatoč. Tam na tu stranu jeď. Tak stáváme, pokračujem. Tak a udělej pizzu a zatoč ke mně. Pizzu, to je ono. Srovnej lyže. Tak, musíš se umět otočit na druhou. Stávej. Lyže. Lyže rovně, lyže rovně, Miri, lyže rovně. Až na druhou, tak to je ono, hezky, ještě furt jeď, já ti řeknu, kdy bude trojúhelník. Ještě, tak trojúhelník. Krásně si zvedl tu lyži, výborně. A na druhou stranu, až ke stromečku. Tak trojúhelník a otočka. Tak a hezky na druhou jedeme, kolínka. A pojď trošku, pojeď. Výborně. Trojúhelník na druhou, na druhou. Kolínka. Trojúhelník, to je ono. Tady jsem. Ale teď zastav, protože jedou záchranáři, jo? Stoj! Radši tak. Tady ke mně. Hezky ke straně a obloučky, jo? Brzdíme, to je ono. Stojíš si na lyži. Tak. A hezky brzdíme. Kolena. A brzdíme. A pojeď za mnou. To je ono. Hezky jeď dolů, jo? Pokračuje a brzdí tam. Výborně. A narovnej lyže hned. A teď zastavíme a něco ti ukážu, jo? Zabrzdi hezky. Tak. Stoupni si, ne, já nechci, aby si padl. Nechci, aby si vždycky stál. Koukni, jak ty zaparkuješ s těma lyžema.
Srovnej si je, jako mám já, prostě rovně liže, tak. Koukni se dáme dozadu. Tady, koukej, na můj prst, vidíš ten prst. Tady je dětská školička. Lyžařská, a tam se budeš učit. Jo? No a lidí už je tu hodně. Tak už to zabalíme dneska. Pojedeme. Tak pojď, dokonči to dolů, tu cestu. Pojď za mnou, jo? Kolínka a pojď za mnou. Hezky brzdíme takhle, výborně. Pak ho mám, tam ho mám, jede. Dneska super úroveň. Stávej! On prostě spadne a bude ležet, jak v posteli. Povinná zastávka, dle přání. Tam teploučky, vy? Se tam točej. Mně se bude točit pivo za chvíli. Teda, to byla sněhovka. Škoda, jsme to nenatočili. To na tebe spadlo přímo z té střechy. Jsi v pohodě? Utíkej si sednout. Ten si má pohodu. Tak co, kámo? Na zdraví. Takže, na závěr dnešního lyžování. Jsi prase, to vy víme. Ale co mi k tomu řekneš? Řekni mi k tomu něco, k tomu lyžování, prosím. Bylo to dobrý. Bylo to dobrý. Máš rád lyže? Jo. Jenom se nechci zvedat pořádně, viď? Těšíš se do školičky lyžařský? Jo. A tam už jim to ukážeš, to už budeš umět, viď? To bude jiná pohoda. Tak jo. Tak dík dneska.